Čaute, vítám vás u nového videa Far Cry 5. Ale tady mě jde tady spíš o to, že tohle bude asi trochu těžší, nebo uvidíme teda. Protože když se tady na to tak podíváme, tak to je celkem easy. Kapa. Není to lehký, hele. Jakože v reálném životě už by jsem byl dávno tvoje, kdyby jsem tady to takhle dělal, hele. To jsem nechtěl, já jsem píča, vole. A jo, nesejmu. No, jeden down. Tady je další. A ten je další, ten je dead, no. Aha. Ahoj, kámo. No. Aspoň, že tak, no, tak. Open. Hohoho. Lol. To se piš. Tak jo, nice. Tyhle ty jsou dole. To je dost pěknou, do psychtu, ale. To si budeme nalhávat. Zabil jsem Jacoba a teď chcípnu. Nebo co? What the fuck? Fred, aha. Ty kokosy! Tak toho jsem si vůbec nevšiml. Odzadu půjdou ještě nějací typci tady někde? Ne, nepůjdou, tak ne. A tady jde, pana holení. Tak se ukáže, ale ty už si tu, hej. A odzadu ještě půjdou týpci nějací. Tak. Aha. Kam jdeš, kámo? Stávej, žij, kámo. Jsem real, hele. Stávej. Stávejte, pane. Musíme jít. Ne. A co jsi udělal? Maybe I did it. A co jsi udělal? The fuck? To ti jebe? Co ti zajebalo? A co ty ostatní? Tak jo, pojďme. Bratři bez daních. A... Kam máme jít teda? Jo, jsem takto. OK. No však já už... Však už se ho co dostaneme, už hoku. Však jsou to jenom boti. Silní. Docela. No tak. Jak kdy. Pojďme. Už jsme venku. Za chvilku. Teda aspoň myslím. Musíme se ho co dostat. Pojďme. Ještě kousek. Co? Nice. Reach the safe distance. No pojď. Dělej, pojď. Dělej, pojď. Počká na tebe. Oh, chudák týpek. No. Čekám na tebe. Pojď vole. Pojď. Utíkej. Ach jo, nemůžu se otočit. Yes! Takže dokázali jsme to. Máme osvobozený
tenhle region a tím pádem Each of us found the white tail in our own ways. But what brought us here was loss. Families. Friends. Eli gave us back a little piece of that. He showed us the only thing we can rely on is each other. He was my friend. And I'm gonna miss him. It wasn't you, Eli knows that. Eli thought if we could just hang on, wait it out, Eden's Gate would just go away. But they won't. Fuck no, they won't. Cancer doesn't fade. It grows, spreads. You have to cut it out. Yeah. These fucking Peggies believe the end of the world is coming. Yeah. It is for them. Eden's Gate ends today. Peggy. We won't stop until every last one of those motherfuckers is taken from these trees. Yes. Hell yeah, baby. Hell yeah. Tak to byl zatím asi nejlepší, jakože konec tohle. Another seal has been opened. My family, my brothers, my sisters, they've been taken from me by a snake in the garden. Now I see. You took my family from me so that I could have yours. You will welcome them with open arms. Just as we will welcome you. We will be waiting for you. Where it all began. Tak jo. To už je teda něco, hoši. White tails are honest, decent people. They're fighting a good fight and they deserve any success that comes their way. Dostali se achievement na Uplay, což je topovka. A víc nedostaneme za Jacoba, jakože. Já jsem myslel, že dostanu tak 7000 nebo nějak tak. Pro dnešní video s vámi loučím, když tak tady nezapomeňte zachát like či komentář. A my se uvidíme u dalšího videjka. Čaute.